Vítám vás u dalšího videa, který se týká Plzně, historie o Plzně. Už tady máme tady uštěkavého psa. Ha, chudinka. A nacházíme se v oblasti Radčic. Tady je tenisový kurt, tady nahoru. Za tímhle keřem vlastně vede cesta, kterou kdyby, no, ona je jakž takž průjezdná, tak se dostanete až někam na Košutku, až ke Globusu. No a tady teďka staví úplně nové domy. Dřív tady byly vlastně jenom pole a oni chystají rozšířit tu ulici. No a sice tady zmizí takový ten klid hezký, no ale zase se to propojí, ono to je docela zapotřebí s tou Košutkou. A to, kam míříme, je takzvaný Radčický les. Já nevím, jestli se mu tak říká, já mu tak říkám. Každopádně za tímhle lesem je vlastně Silván, což je taková nová čtvrť u Vinic, což je takový Cikánov, bejvalej. No a v tomhletom lese se stalo spoustu tajemných věcí. A já vlastně, až tam dojdu, tak vám povím o jednom konkrétním posvátném místě. Ještě než dojdeme na to posvátné místo, tak se tady musím zastavit. Tady to opravdu docela hezky udělávají, předělávají, aby to tady teda sloužilo lidem. Ale tady na tomhle místě, prosím vás, vznikla vlastně část historie Radčic. Protože Radčice jsou plný divokých koček. Jednoho dne, za pár let, další generace asi, se bude říkat, proč je tady tolik divokých koček. No a bude se vyprávět mýtus, báje, pověst, která ale je založena na skutečné věci. Tady totiž žil když nějaký pan Bezďák, říkejme mu pan Bezďák. A on měl hrozně moc koček, třeba 16, 20. No jednu noc on asi zapomněl cígo, nebo já nevím co, prostě co mu tam začalo hořet. A on uhořel. Ale všechny ty kočky utekly. A já nevím, jak je to zpátky. 5 až 10 let to bude tak, typuju. No a toho dne se tady odtud, z tohoto místa, rozšířily kočky úplně do celých Radčic. No a teďka se různě ty domy o ně starají. Třeba u nás jsou asi 3 nebo 4 venkovní kočky. Prostě jenom tak přišli, tak se tam krmí a bydlí a já nevím co všechno. A přijde mi docela roztamilý, že fakt za 50-100 let už nikdo nebude vědět, jestli se to skutečně stalo, jestli za tu velkou populaci koček tady v Radčicích může takováhle událost. A přitom je to skutečná věc. A takhle vznikají vlastně moderní pověsti. Ještě jednou se musím zastavit, než dojdeme na cílové místo. Tady je taková zvláštní roklina. A nevím, jestli vidíte, tady tudy vlastně nahoru. A tady tudy takhle dolů. Je to hrozně dlouhá cesta. Tady tudy to vede, já nevím, co tady tudy dřív vedlo, asi nějaká řeka. Vede to hrozně moc nahoru. A tady dřív byla dráha, udělá nás takový prostě prken a všelijakých prostě skákadel a já nevím co všechno, úplně jako vidíte ve skateparku. Jenomže to bylo pro takový ty motorky. Takový ty, co můžou jezdit v takovémhle prostředí. Skákací motorky, já nevím, jak se jim říká. No a to tady bylo třeba před 10 lety a bylo to všechno zamřížovaný. Oni to asi obyvatelé tady nechtěli, prostě ten hluk a já nevím co všechno. A tak to bylo postupně, vlastně postupně všechno odstraněno. Dneska tady zbývají jenom takový malinký kousky. A přijde mi to hrozná škoda, protože to bylo fakt pěkný, bylo to úplně ojedinělý, nikde v Plzni nic takového nebylo. A je škoda, že nemusela nějakou alternativu, která by umožnila, aby tady koexistovaly s těmi obyvateli a s těmi zvířaty. Každopádně, i kdyby jsme šli ještě třeba, já nevím, 20-30 metrů nahoru, tak tam všude to bylo a ještě vejš. Já teda sedím, možná tady někdo umřel na tom, no a pak se to zavřelo, ale prostě je to velká škoda. A je to taková vzpomínka, a vlastně kdo se nepamatuje, tak ten už to nikdy nebude vědět. Tak a dorazili jsme na to místo. U nás si říkáte, kde nic, tu nic. Jenomže, ono tu něco je. Je tady cedule. Přečtete ji, já vám ji trošku přiblížím. Čertova kaz... Tak sešel jsem až ze zhora, tamhle někde jsem předtím stál. Stojím úplně na okraji. Kdybych prosím vás spadnul a umřel, tak tohle je poslední video. Nemluvte o mně špatně jako o těch dvou holkách, co se zabili v autě. No, tady jsou všude skaliska a smrt. Jo. A prosím vás, tamhle, tohle to všechno jsou obrovský pole, které vedou mezi Skvrňanama, Křimicema postupně, a tady mezi Radčicema. A zbylýma částma. Tohle to kdysi byla prehistorická řeka, ale fakt hodně dávno, jo. Žádných 50 let zpátky. No a tahle ta skála, to byly vlastně okraje. Okraje té řeky. No a tohle to místo, to je právě ta čertova kazatelna. Je to kříž, údajně tady někdo umřel, moje mamka mi to psala do komentářů na Instagramu, nevím, co ti myslela, možná tady někdo spáchal sebevraždu nebo prostě jenom zakopnul, protože tady dělal buchta, což bych se nedivil, protože je to fakt docela nebezpečný. Já jsem rád, že jsem to slezl, bohužel se mi to nenatáčelo, takže moji smrt byste live neviděli, je mi líto. Ale to zajímavé na tomhle místě je, že kdysi,
tamhle tábořil Žižka. Měl tábor a on to tady procházel a chtěl vědět nějaký taktický možnosti, jak by zautočil na Plzeň, která je směrem tamhle někde. No a tady potkal divného smradlavého člověka s kopytem. Čert. No a ten čert mu nabídl, že mu pomůže dobít Plzeň, že ví jak na to. Ale žádá si jednu duši. Jednoho mladíka z Plzně si chce odníst a vychovat z něj myslivce nebo hajnýho, nebo já nevím, nějaký jakovýhle svůj povl. Prostě něco hezkýho, ale jo. Ale nevím, proč to vlastně chtěl. To nikdo neví. Proč čertům nikdo do hlavy nevidí. No a Žižka měl možnost dobít Plzeň, ale on řekl ne, v žádném případě se nespojím s čertem, obrátil svůj meč, takhle mu ukázal ten křížek, prostě nějak, já nevím jak, jílec meče, že jo, samozřejmě. No a ten čert se hrozně navstekal, zmizel. A od té doby vzniklo místo, tuhleto poutní, čertova kazatelna. Ono vlastně to nikde není zaznamenané, když se podíváte na čertovu kazatelnu, tak vám to nic moc jako nenajde. Je to tajemný, nikdo neví proč, ale já jsem v Šíblovo knize dnes našel právě pověst o tom, jak po Radčicích skalách chodil Žižka a potkal tady čerta, takže je to podle mě úplně jasný, co se tady stalo. Každopádně Žižka řekl, že raději, než aby se spolčil s ďáblem proti křesťanu, tak raději to město nedobyde, no a to se taky stalo. Takže nikdy nedobyl město Plzeň. Já zkusím takhle jít ještě kousek. Doufám, že opravdu nespadnu, protože vás to by byl hrozný trapas. Jo, a tady vidíte, tady je to hrozně nebezpečný. Fiu. Že mi nespadne vůbec. No takže tak. Takže to je čertová kazatelna, hrozně tajemný místo. Tady se opravdu objevil čert. Doufám, že se neobjeví za mnou. Nikde tady ho nevidím. Možná jsem to já, ten čert. Takže to se nedivte. No a konečně víte tajemství, proč Žižka nedobyl město Plzeň. A pokud se sem někdy budete chtít dostat, tak je to hrozně nebezpečný. Fakt dávejte pozor, protože další křížek by tady už byl trošku nadbytečný.